Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou sérií ze hry Total War Warhammer 2. A tentokrát z DLC The Queen and the Crown, nové DLC, které vyšlo dnes ve čtvrtek. A je to DLC za 7,50 euro, takže relativně nízká cena. Ovšem ono toho tolik zase nenabízí, to DLC. Respektive, když se tady takhle v rychlosti, ještě předtím, než úplně začneme, podíváme na ty věci, které tohle DLC přináší, tak ve zkratce tady píšou na Steamu, že máme hlavně teda především dva nové legendární šlechtice. Jednou je, když se mi to tady někdy zobrazí, jednou je Alariel, znešená elfka, a druhou je Ježibaba Helebron. Tak, každý z těchto šlechticů, šlechtičen, získává nové jednotky. Máme tady třeba sestry z Avelornu pro Alariel, stínové válečníky, a pak získává ještě unikátního hrdinu služebnici, kdežto Helebron třeba má sestry Masakru, černokněžníci Ohně Skázy a má unikátního šlechtice, tak unikátního šlechtice nebo hrdinku? Ne, unikátní šlechtice, to je jako ona. Oni mají tady docela takové jako neúplně hezky popsaný na tom Steamu. Co ale přináší především DLC, tak je taky spousta vznešených proslulých jednotek, jejich kolik? 16. Což je úplně takový jakože, je super, dostaneme nové jednotky, které se akorát jinak jmenujou a mají fialovou ikonku, ale jinak je to úplně stejný. Takže to je další věc. Nějaký mapky asi tam budou nový, nový teda kampaně jsou tam, a jsou tam nějaký nový mechaniky hry, které tady úplně nejsou popsané. Něco tady je napsáno, něco s tím mečem tam je, který tady vidíme vpravo nahoře. Je tam diplomacie trošku, co jsem tak měl možnost si vyzkoušet, líp propracovaná, nebo je tam nová mechanika v rámci diplomacie u těch znešených elfů, té frakce, nebo ty bláho. To je to. A teď se dostávám k té tady mý slabině, že já jsem za vznešený elfy nehrál, takže já úplně nedokážu říct, co je nový a co je, co už tam bylo. To bude zajímavý. No dobrý, budeme objevovat asi, ale ta mechanika je nová, s tím mečem, to vím, že to se nám objevilo i v předchozích sériích, kdy jsem omylem to tam bylo, by to nemělo, ale bylo to tam. Tak, dáme si kampaň, novou kampaň, a teď se dostáváme k tomu docela nemilému. Jo, mimochodem, Norska se objevuje také, přichází s tímto DLC. Ano, ano. Norska. No, z DLC. Ona nepřichází z DLC, ona přichází jako zdarma, protože měla být. Oni slibovali už z Warhammer 2, že bude, ale nebyla, a teďka konečně po 3/4 roce zhruba tam je Norska. Paráda. Tak. Já přemýšlím, co si dáme za kampaň, protože Oko víru by bylo fajn vzhledem k tomu, že je to krátký. Mortal Empires zase by bylo fajn vzhledem k tomu, že Oko víru zdá se neumím úplně vyhrávat, takže dáme si ale Oko víru. Já u toho nechci strávit zase 3/4 roku, protože Skaveny jsme hráli od září, kdy to vyšla ta hra, doteď. To je fakt děs. Takže máme zde, mimochodem, tohle je taky nový hrdina, ne? Alith Anar. Mám pocit, že jo. Počáteční výzva těžká, to úplně děkuji, nechci. Stíno chodí. Jsou noví nebo nejsou? Obří Odal, to určitě není nový. Tady máme ty sestry z Avelornu, ty jsou noví. My si zahrajeme za Avelorn. Teda Avelorn určitě. Ne, Avalor, řád učenců, jo. Ale za Alariel si zahrajeme. Pojďme se podívat ještě na Ježibabu, Helebron. A je zde.
koukám, že všechny nové postavy mají těžkou počáteční výzvu. Zajímavé. A Harganetští popravčí. A tady máme sestry masakru. Škoda, že se tady na to nedá nějak dát kliknout, ale to zase bude načítat tam ta jich pitomáta. Jo, ale ještě se podíváme, než začneme sem. Tak, máme Norsku, konečně přibyla teda, Warhammer 2. Máme zde Wulfrika a máme zde Froga. Super. To je paráda. Takže to si můžete taky zahrát, aniž byste potřebovali tohle DLC. Jenom podotýkám, okovíru dáme tebe. Získává bonusy, když celý Ultuan ovládají vznešení elfové, hezké. Získává postihy, pokud oblasti v Ultuanu vznešení elfové neovládají, to není hezké. Kapacita hrdiny pro služebnice plus 2, zajímavé. Cena obřadu minus 85% pro invokaci Ishi. Elariel zanechává trvající bonusy v oblastech, které navštívila. Ale, jaké? Jak chaos sílí, Alariel slábne. Wow, zajímavé. Zranění způsobené střelbou plus 15% sestry, pro sestry z Avelornu a jednotky služebnic. Ty jsou docela dobrý tyhle jednotky, ty se mi fakt líbily. Oni mají 60 jednotek v regimentu. Ale to jsou jako střelci par excellence, jako jo, to teda. Tak, atributy rasy, intriky, vliv, můžeš vynaložit. Tak to je asi, to je asi v rámci zešených helfů to bylo od začátku. A jak jsem za ně hrál teďka během toho testování, tak jsem si říkal, ty bláho, to je taky novinka. To je dobrý, to je zajímavý. Ne, to je jenom v rámci znešených elfů. OK, tak nic. Můžeš vynaložit výše postavené šlechtice nebo k ovlivnění diplomatických vztahů mezi frakcemi. Jasně, špionáž, obchodní dohody ti umožňují mít přehled o majetku obchodního partnera. Zajímavé. A bojová zdatnost, lepší koordinace v boji zblízka, pokud vznešení elfové nastoupí do bitvy v plné síle. Lepší koordinace. Dobrý. Spustíme kampání, nebudeme se dále asi zdržovat. Máme teda, jo, oni mají, já nevím, jestli to platí i pro ostatní. Mám ty pocit, ale že ne. Ona, Alariel, má některé jednotky od lesních elfů. Má driády a má stromovce, jo. Spustíme kampání. Asi necháme to videjko? A necháme to videjko, proč ne? Who are the Asul? An enigma to men and dwarfs, who know them as High Elves. At the center of the great ocean lies Ulthuan, a paradise created by the Old Ones. But when the Stellar Gates collapsed, demons flooded the mortal plane. All was lost until Anarion the Defender strode forth. The first Phoenix King vanquished the demons with the aid of the Archmage Kalador Dragon Tamer. It was Kalador and his elven mages who created the Great Vortex. A swirling maelstrom that siphoned the excess magic, withering demonkind. With the world purged of chaos, the elves took it upon themselves to become guardians and stewards. The twin-tailed comet is oft seen as an omen. But this time, its wake brought great peril. The dragon with two tails flies lower than before. Its trail disturbs the vortex. I have felt a change in the winds of magic. Then right it, brother. Lead the mages of Safari. Bring all in the White Tower to bear if you must. Such lore is currently beyond us.
I suggest a scrying ritual in the Pool of Isha. It may provide us with the answer. Such a ritual requires fragments of fallen waystones. Far more than we have. Then we find more. Make ready your ritual, Loremaster Talarion. You will have your fragments. I shall start the search in Lustria. Lustria? My brother will search here, in Ulthuan. Why do you care so much about the greater world? Why do you not? Stay here, brother. Protect Ulthuan. But I venture beyond our borders. And while you meddle in far-flung continents, I will ensure you have a home to return to. No, za 7.50 si mohli dovolit trošku to intro předělat, protože to byl Teklis s Tyrionem, že jo? A Alleriel tam nebylo ani slovo, v podstatě to bylo jenom běžný, normální úvodní videjko pro vznešený elfy. Myslel jsem teda, že v rámci nových šlechticů bude nové video, nějaké představení. Škoda. Škoda. Velký vír se třese a ohrožuje Ulthuan. No, to víme v podstatě. Nic nového pod sluncem. Nebo teda pod vírem. Hezké. Moc pěkné. V mnoha ohledech mi tohle strašně připomíná Vovko. Zvlášť ten, jednak ta hudba, o tom jsme se bavili v jiné sérii, ale ten úvod teďka, že začínáte, tak ono vás se tak nějak jako na té mapě provede tím, co máte dělat v té nejbližší fázi teďka, co vás čeká a kudyma byste měli směřovat. Takže to je taky dost podobný. Ok, nastal čas postavit se na odpor sestry. Isha je s námi, neboť já jsem matka a ochránkyně Ulthuanu. Výborně. Jak hrají Avelorn? Ochrana království Ulthuanu před nepřáteli je pro Avelorn klíčová, pokud budou vznešení elfové držet vnitřní a vnější království, získají velké bonusy. Nice. Shite. Jo. Takže jakmile je někdo cizí v našem tady, na našem kontinentu Ulthuanu, tak máme negativní bonusy, nebo spíš debuff nějaký. Pokud je blablabla, jasně negativní dopady, muka, světa smrtelníků, s tím jak chaos prosakuje do světa, slábne síla a moc Alleriel, na bojišti Alleriel svou někdejší sílu získá až ve chvíli, kdy zbaví svět přítomnosti armád chaosu. Ha, no. Ono v rámci té kampaně Oko vírů to asi úplně... Tam tak nějak jako se moc nehraje na tu velkou invazi chaosu, že jo? Síla přírody moc... Nebo aspoň mě někdy nějak jako velká invaze chaosu nepřišla, když jsem hrál to Oko víru. Moc věčné královny je mocí samotné přírody spolu s tím, jak její dvůr přejíždí mezi regiony, přináší velkou radost a odměny těm, kdo stojí po jejím boku, dočasně tím posule a dočasně. Ha, a když psali trvalý, nepsali trvalý na začátku, veřejný pořádek a snižuje korupci, kterým musí zdejší lid čelit, Kainův meč je zbraní, to je tohle, že jo? Kainův meč je nedostupný, jasně. Starobylé a hrozivé moci jeho nositeli, je v boji propůjčena ohromná síla, nicméně vlastnictví meče může vyústit občanské nepokoje. Ti, jenž takovou sílu zoufale potřebují, mohou na ostrově Kainovi svatyně k použití zbraně přistoupit jako poslední možnosti. To ale mohou učinit i ti s nekalými úmysly. Výborně. Nová mise. Dej postavit shromaždiště. OK. How disappointing. The crone sends her puppets to find lore she is unable to learn. Her twisted soul could never attain such knowledge naturally. Kainova metla. We must stop them obtaining the scrolls of Hecate. To je ta frakce. Dejte mi jako... Mějte se mnou slitování, protože jsem opět po práci. Jako vždy nahrávám po práci. Takže... Mozek bude trošku pomalejší. V mnoha ohledech. 1, 2 a 3... 4. 4 poklady. Hezka. Dobrá, co já jsem tady dělal? Handmaiden of the Everqueen. Jak já jsem to hrál, já si myslím, že zautočil hnedka, ne? My máme dryády, stromovce. Tohle co. A
On má nic moc, takže... jo, a já můžu... tohle mě docela... Já měl za to, že se to zobrazovalo. Možná dělám něco blbě, nebo... Proč se, kde se, jak zjistím, co potřebuju k odemknutí těch... Nebejvalo to kdysi prostě tady? Někde napsaný, když na to člověk najel nebo ukázal? Je, on to tam je, že to člověk jsem... No to tam je. OK. To je jenom úrovní? A to je tak matoucí tyhle ty proslulý jednotky. Tohle je jenom úroveň šlechtice, to ovlivňuje, kdy to můžu naverbovat. A u ostatních jsou to technologie, budovy, nebo když něco udělám, nebo úkoly. Aha. Loyal Guardian. I stand with you. Pojdeme na to. Máme si zabojovat radši. Tak, my máme Ishin Roh. Schopnost dobíjení útok zblízka. To se bude hodit na tu jednotku, kterou právě ještě nemám. To je na, ty, na tu námořní stráž, myslím, že zvyšuje rychlost doplňování magie. To jako potřebuju, spíš teda on nemá nikdo magii úplně. Pak když tak předáme nějakého jiného a to dáme třeba tobě. Tak a vybojujeme bitvu, jasně, jdeme na to, aspoň si zabojujeme v první epizodě. 16, co ona má za kouzla, má nějaký léčení, nějaký buff nebo něco, zkusíme štěstí, uvidíme, třeba se nám poštěstí. OK, 16 bylo docela fajn. Ach jo, mám to ale kliku, že? Máme to ale kliku. Tak. Já mám nějaký pocit, neutočili oni na nás. Neutočili oni na nás, když jsem to hrál. Nevím. Už nevím. Tyhle lučišníci, nebo lučišnice, jsou opravdu výborní. Jo, ona má léčení, doplňuje body zdraví bojovníkům a má pak tenhle buff zbroj a obrana zblízka. Takže ona taková obrana. Takový obraný šlechtic. Jo, ty můžeš střílet. OK, pojď sem. Tak. Stromovci, pojďte sem. Driády, pojďte sem. Tak. Zahájíme bitvu. Jdou na nás? Oni jdou na nás, oni jsou hodní. Pojďte sem. Bychom měli mít větší dostřel, než mají oni. Máme 180, oni mají 125. To znamená, naše holky začnou metat. Jo, podíváme se na ty jednotky mimochodem. Mají takový tenký luky. hlavně teda takový eterický luky. Je docela fajn, hezký zbroje, všechno. Jako, samozřejmě... Nemám úplně... nejlepší detaily tady, protože prostě můj počítač nepatří zrovna mezi ty nejlepší, ale... Myslím, že to nevypadá vůbec špatně ani tak. Tyhle se budeme ostřelovat a na tyhle zautočíme jízdou. Hoši, štíty nahoru. Tak. Výborně. Poměrně. Easy bitva. Co to máme? Má nějaký kozy nebo co to je? Ne, to jsou koně s peřím. Aha, vypadá jako rohy. Wow. Já tom dělají psí kusy na těch koních. To je dobrý. This is
kamera se nějak teda klepe. A kdyby to natáčel Michael J. Fox. Jo, zde bychom potřebovali nějakou... Hele, pojďte sem. A zautočte na tohle. Ty jim doplň. Tak. A buffni je. Tak. A ty pojď sem a zajď do nich. Tak. To se jim nebude příliš líbit šermířům chmurným. Vy můžete přestat. Děkuji. Oni se nezdávají, parchanti, teda. Byl one shot, one kill. To byl náš? Asi jo, nevím. Pálo, že to byla friendly fire. OK, ukončíme bitvu. První bitvy bývají vždycky lehčí. Většinou bývají lehčí. Vzpomínám na Skaveny. Mám taky pocit, že to nebylo zase tak jednoduchý. Těžko říct. Tady ten začátek je těžký, že tady je spousta frakcí těch vznešených elfů. A některý vás mají rádi, některý vás nemají rádi. Takže je dobrý si rozmyslet, s kým asi jako budete bojovat a s kým se budete kamarádit. My to obsadíme. Tak, jasný, mi se byla splněna výborně. Do they not know they rend at their own souls with such vandalism? Musíme ovládnout provincie, výborně. Ano, děkuji holkám. Tak, my si vezmeme cestovalí jako vždy, hezky takhle od začátku. My musíme ovládnout tohle, takže půjdeme zase tam. Můžeme verbovat, naverbujeme takhle, výborně, a zde začneme stavět, I stromáka máme, tady máme celý ten strom. Dává to neposkvrněný, náklady to snižuje pro jednotky lesních duchů. No to jsou lesní duchové, že jo, vlastně asi, teda, jakože, OK. Exotická zvířata produkce. A jezdectvo, ale to si necháme, v obě tyhle ty budovy si necháme někam do těchto těch budov, do těchto těch sídel, protože to tady zbytečně zabírá místo a bude fajn tady mít třeba tohle, bude fajn tady mít ten obchod, že jo, protože budeme obchodovat. Jak jsem já za ty Skaveny tam se divil nad těma jednotkama, tak nepsali nikdy, že by je přidali v DLCčku, takže to bude asi součástí prostě normálně toho původní hry. Já jenom jsem se s nimi nikdy nesetkal, teda jako Stráž Fénixu, s tím se proti tomu jsem nikdy nebojoval. Proti třeba tomu jsem bojoval, ale zrovna, nebo proti těm Fénixům, některým proti jednomu, věděl jsem, že mají nějaký draky, ale tohle to byla pro mě teda novinka, že mají. Ten měl teda hodně elitní jednotky, to jsme neměli ani šanci, teda sebe menší za Skaveny. Dobrá, no tady máme tohle, co je tohle? Chrasejští lvy, zbroj, tak jsou taky obrněnci, taky krysníci možná, bez teda koní. A taková pichota těžká. Obří orel, jasně, to je zase z toho. Veřejný pořádek, nic moc příjmy teda. Co je tohle? Odemkne na verbování hrdiny aristokrat, příjmy ze zábavních budov v této provincii, jasně. Kulturní vylepšení tady taky potřebujeme. My tady potřebujeme teda tohle. Tohle by bylo asi fajn, takže to je 2, 3, 4 a pak něco z tohohle. Takže 4 budovy určitě. Co ale postavíme teďka, a tohle by se tady hodilo asi, aby mě pak nezničili. Stejně ale postavíme teďka. Veřejný pořádek minus 10, to není dobrý. Postavíme tohle. Tak. A postavíme tohle. Tak, výborně. Diplomacie. Ano. My objevíme za chvilku další, ale Elirion. Ti jsou zde. Saférie,
Piráti jsou, pokud se nepletu, zde, jasně, tady je to takhle celý. Já, když jsem to hrál, tak jsem s nima jsem se rozhodl, že budu bojovat a s těmahle, že se budu spojovat, protože ty ke mně chovali jistou náklonost. Uvidíme. Dohodovnou tučení, nechtěj, ani obchod nechtěj, ale chtěj, chtěj, obchod chtěj. Hele, a nám to odemkne spousta dalších frakcí. Samotný Lothar nám to odemkne. Myslím, že oni budou chtít všichni obchodovat. Co můžou. Těle asi ne. No, tohle nemá si nic zkoušet. Ale dobrý, Saferie teda. Saferie. Saferie budeme teda s těma bojovat asi taky. Okej. Tak. Pak zde máme Kainův meč, to je zde, to zatím ještě nemůžeme nějakým způsobem otevřít, aby jsme se na to podívali. Zde máme dvorní intriky, to sbíráme tady tohle z toho vliv a můžeme zlepšovat, zhoršovat vztahy cíleně. Což je docela fajn mechanika a je škoda, že to nemají jiný frakce, samozřejmě asi nemůžou mít všichni. No, teoreticky by mohli mít všichni. To teoreticky by se to dalo obhájit u všech frakcí, tahle mechanika. I třeba u Skavenů, že jo, protože tam ty machinace mezi jednotlivými klanama, ty jsou úplně, to je jasný, že to tam je. V Říši by se to taky hodilo, v Bretonii by se to hodilo, všude by se to hodilo, Jištěři. Norská asi taky jednotlivý kmeny, že jo, nějak tohle mezi sebou. Chaos možná jediný, ale i když chaos taky, kdo, že jo, to se dá přizpůsobit. My věříme k tomu, my vyznáváme Khorna, my Kaina, jak je to Cíč? Jak jsou ty bohové, to se nepamatuju, Slaneše třeba, že jo, a tak dále. Takže jo, to dalo by se přizpůsobit. Mám takový pocit, že je rychlý tohle z toho, ale to je asi jenom díky tomu, že je začátek. Nemají ty frakce moc co na práci, takže to jde rychle, poměrně. Si posuneme sem jenom a ještě naverbujeme nějaký další jednotky. Máme nový úkol, obsadit to, jasně, tohle máme obsadit. Co je tohle? Teda, co je tohle, to víme, co je tam za obranu. Obrana tam je zajímavá, ale my se přesuneme teda takhle. Jo, a ještě teda... Tak. A... Light has driven darkness back. Necháme si místo pak na ty nový. Dobrá. Já ale naverbuju novýho šlechtice, abychom pozbírali ty poklady. Co zde máme? Slabomyslnýho, náklady na verbování, opožděný, někota. Oni mají jenom negativní. Nemají. Jo, takhle, já potřebuji vliv na to, aby měl pozitivní. To je docela jako... Náklady na udržování plus 30%, ale proč zrovna náklady mají všude takovýhle? Proč tam nemůže být něco třeba minus 5 obrana z boji zblízka, minus 10 útok z boji zblízka? Náklady na udržování, tak to budeme mít sami, že jo, lučišníky. Náklady na verbování jednotek. No, teoreticky ten hrdina nemusí mít vůbec armádu, že jo? Náklady na udržování pro vozy, šípomety, orlí, pařád. Princezna, výhoda proti pěchotě, mistrovství boj zblízka. Tak nebudeš mít orlí pařád, jenom. Dobrý. Tak jo. Možná zbytečně utrácíme ze začátku, nebo spíš zbytečně snižujeme náš příjem, ale asi to za ty poklady bude stát. Si říkám, že by nám mohli hodně píchnout takhle.
Tak, mise byla úspěšná, shromaždiště jsme postavili, paráda, máme novou misi, postavíme věž. Vyskoumá technologii, to jsem úplně zapomněl, sakra. OK, armádní vylepšení. Šajt. Mi to vůbec nepřipomnělo, ta hra. Kolonáda. Co je věž? Kde? No, to víš, že můžeš ofrnout assistance, ale běž tady sbírat poklady. Vyk, vyšin roh, nice. No, hello. OK. A pa, kam jedem dál? Sem asi. Making waves. To jsem se chtěl kouknout. Co je věž? Kde je věž? To je věž. Archiv. Velký archiv. Věž. Ale to je věž mágů. Vstup ke kořenům světa. Není to tady? Jenom speciálně svatyně. Ne, to je stejný. Tohle je stejný. Přístaviště. Je tohle. No, OK, tak to řekl. To je takový nešikovný. To je stejný. Není stejný. Je to ta malá budova. Je to ta malá, nebo je to v malém sídle teda. Hlavní budova. OK. Taký nešikovný, že... Tady, provinční kontrola. Ne. Tady. Ty postavit... OK. Nemůžu já to kliknout, aby mi to ukázalo, co to je. Že? Nebo tam není třeba ta ikonka té budovy. Když tam dávají, oni tam dávají ikony technologií, myslím, že, ale tohle tam nedají. Nemá tady lepší branu? Nemá, takže jdeme, to možná uděláme automaticky. Máme to automaticky, těsné vítězství teda. Zajímavé, nevadí, doplníme, nepřišli jsme o nic, to je krásné, ano, mise byla úspěšná, 2000 vliv 5, hraniční úlomky 7. Máme novou misi, vydej příkaz provincii, to vydáme hnedka, provincie je naše, obřad odblokován, paráda. Vydáme v provincii příkaz na náklady na stavbu budov pro všechny budovy a růst. Příjmy z obchodu, do něma se zbládáme tohle stop, tak. Jo, výborně, to jsme teda postavili, tady už máme, což je teda fajn, ale tam se zbourat. Dobrá. To je jedna věc, tohle je invokace Ishi, imunní vůči přirozeně, rychlo zaplňování jednotek, neposkvrnění, OK, to úplně asi nepotřebuji. Dobrá. Jo, urozený kupec, produkce dalších obchodovatelných zdrojů, celá frakce, dáme tohle teďka zatím teda a u tebe holka dáme... Budeme mít z tebe agenta. Tak, diplomacie, něco se změnilo ve vývoji zdejším. Našli jsme další frakci. Pod dohoda na útočení. Nechtěj, dobrý. Vy nechcete, dobře. Jak chcete, když nechcete. Tak jo. Stačilo. Jdem dál. Pam, pam, pam. Ať to kmitá. Ať to odsejpá, potřebujeme to trošku posunout. Co jsem tady, já jsem tady mohl něco postavit a nepostavil, to je zrada. Ne. Jasně, dobře. Tak, tady máme technologie, zase tak trošku jinak udělaný než u všech ostatních, ale... Jo, to je postupně dražší a dražší. Takovýhle technologie se mi líbí, síla zbraně pro kopijníky. To beru. 4 kola. Nice, to je super. Máme přebytek 1. A 4 kola nám zbývají.
Okej. Okay. Přemýšlím, jestli počkat, anebo... Dáme to tady, protože to pak budeme muset postavit tohle, tohle zbourat a postavit něco novýho. Jajajaj. S tebou, holka, vezmeme tohle. To je very nice, beautiful. A s tebou si zajedeme, no nebudeme pospíchat, není kam. No je kam, ale 10 level až. Jsou lepší, no. Mají zbroj akorát teda. Přestože tyhle vypadají víc opancéřovaně teda. V čem jsou lepší? Mají míň života. Jsou rychlejší, mají větší, lepší útok zblízka, horší obranu zblízka, ale větší sílu zbraně. Dva regimenty, děkuji pěkně, to bude stačit. Tak. To je velká armáda. Který já ty frakce chci mít za kámoště a který nechci? Asi to uděláme stejně, že s tím Safarínem, nebo jak se to jmenuje, budeme válčit. Tady s těma len s těma joudama budeme válčit. OK. Hele, tohle můžeme obsadit, to je zajímavé. Oh, tady jsou ti. Tady se stala jedna věc, a to, že ta armáda vyrazila a plenila zde, ale... A my jsme na ní zautočili, ale my asi zautočíme teďka dřív. Jaký mají oni postavení? Postavení Liliatino požehnání. Pojebový dosah, síla magických rezerv, základní šance dnes. Jako kouzelný, ty kouzelný jsem nikdy nevyužíval. Chceme to kupovat? Nechceme. Chci si počkat na tomto. Dobrá, dál. Já tady budu muset postavit dřevo. Jop. Tam to bude chtít dřevo. Dáme ještě jedno kolo. V rychlosti. A tím to dneska asi... zakončíme. Můžeme vjet vlastně dál, to je Tyrion, ne, tady. O, jasný. A pa. Stavit něco? Ne, jedno kolo. Okay. Je, my tam ani nedojdeme, tak nebudeme bojovat. Brána Fénixů, obrana, ale to je už je zajímavější obrana. Nagaronská stráž, temnostřelci, my budeme vybudovat... My budeme potřebovat vybudovat trošku asi ještě něco. Málo. Já bych tady zatím asi vyčkal. A uvidíme. Uvidíme. Máme obranu, že jo, co tam je. Obrana a velení, dobrý. Si nedat přepad, ale on tady nikdo není, to bychom viděli. Oni jsou tady až, ale mám takový pocit, že jdou, ne, nejdou, jdou sem, tak nic. Ještě mrkneme na diplomaci, předtím než to zabalíme. Tak. Vás, myslím, že ještě neptal, výborně. Děkuji vám pěkně. Díky. Elirion, s nima už můžeme trošku hlouběji, ano, Lothern. Greetings. The Phoenix Court will understand. S váma taky můžeme. Okay.
Prince of Elfwa. Jsou tady. Tak, počkej, jak, podíváme se, jak je to Lothern. Lothern je zde. Tyranok je zde. Saférie je zde. Ta, oni nás prostě nemají rádi a zhoršuje se to. Mají vůči nám předsudky. Takže s nima prostě bude muset válčit. Ale mají smlouvy s Ivres, což je zde. Mají taky předsudky, ale ne tak hrozný. My bychom se teoreticky mohli, uvidíme, nám to zlepší trošku ta obchodní dohoda, ty vztahy, tak bychom si je mohli polepšit a hlavně bychom je mohli zlepšit tím vlivem. Ano, to je možný. Tihle z nás taky určitě nemají rádi, ano, ty... A mají smlouvy zase s Chreis, nebo Chreis, nebo jak se to vyslovuje, Chreis asi. Chrace. Ivres. Elirion, ty jsou zde. To jsou naši bezprostřední sousedé, s těma bychom mohli být za dobře. Ano. To je správně. Tady se nám to zlepšuje, to je výborný. A tihle nás nemají rádi. Takže... Kaledor. Saférie. Lady of Ulfhorn. Evidentně. Takže Tyranok, Saférie, Kotik a Kalidor. Ty jsou 100% proti nám, nebo budou. Ivres a Chreis, ty jsou na vážkách. A mezi naše spojence bude patřit Elirion a Lothern. Dobrý. Jo, my si musíme nějak pořešit, pohlídat, zajistit. Nic stavit nebudeme, ne, počkáme si na přebytek zde, abychom postavili tohle. Tak, jo, pro dnešek je to tedy vše. To je první díl z nové série, z DLC The Queen and the Crown, které rozšiřuje vznešené a temné elfy. Za vznešené elfy jsme ještě nehráli, takže to je taky poprvé. A dejte když tak v komentářích vidět, co a jak. Jak se vám to líbí, nelíbí, co si myslíte o novém DLC. A to je pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za vznešené elfy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.